Pokračuje dnešní pondělní mixer speciál. Proč speciál? Protože Maťo Harych nám tady hraje se svou kapelou naživo, to se jen tak nestává. Díky, že koukáte, díky, že jste věnovali váš drahocenný čas na živé hraní i na křest nového CDčka. Maťo, představ nám tvého 5násobného zlatého slavíka, 2x stříbrného a zřejmě asi jednoho z nejlepších kamarádů a z nejúspěšnějších. Drahé Československo, predstavujem môjho kamaráta, 5x zlatého slavíka, 2x strieborného, Peter Cmorík, na Slovensku hviezda, tu na budúca a ide mi pokrstiť teraz, veľkosťou mi je, že mi ide pokrstiť dosku, ktorá zkrátka je tuto v týchto rukách. Tak o desce jsme si asi řekli už absolutně vše, máte tam DVDčko, je tam CDčko, můžeme to doporučit všem, dokonce i teďkon Maťo zahraje naživo za malý okamžik písničku, která už vlastně se týká tohle CDčka, navíc už je to single, který tady rotuje pravidelně i s videoklipem, tedy těšte se na to v této verzi a pojďme na to, kluci, vy dneska na ten křest jste si přinesli úplně netradiční záležitost, jak to máme chápat? Treba vysvetliť, čo to je v prvom rade asi, Peťo, aby nedošlo k nejakému nedorozumeniu. Je toto, priatelia, úplne čisté, pravé originál Granko. Jo, tady nejoblíbenější nápoj. Kluci si říkali, že vlastně netradiční křest musí být... Je to naozaj ono. Můžeš vyskúšať. To je škoda. Já jsem šel napřímo, je to ňamina. Tak pojďme na to. Já jsem teda Grankem nikdy nekřtil, třeba... No a já křím poprvé, já mám taky premiéru, protože já jsem nikdy nekřtila ničí CDčko. Treba to nějak odpočítat možno. No, já ještě... 3, 2, 1! Ježišmarja, to jsem se za... Kluci, díku, moc se bezvadný. Mi to z ničeho nic vlezlo. Tak je pokřtěno, tedy asi ty jako kmotr by si mohl k tomu ještě Petě něco dodat. Bacha, čo povieš teraz? Ja možno poviem len toľko, aby sa tomu CDčku darilo, aby ho malo doma čo najviac ľudí, aby si to pozerali a veľa takýchto dobrých projektov prajem Martinovi hlavne, lebo je to jeden šikovný muzikant a držíme mu veľmi palce všetci. Ďakujem ti, Peťo. Mimochodem, Děkujeme moc. strašně ráda zatleskala, nemůžu. Já mám kopičku, hele, takhle. Tak to úhledněte, CDčko takhle, když už jsi mluvil o těch lidech, kteří ho budou mít doma. Pozor. Tak my prosím tě, tohle CDčko totiž darujeme, nebo jednomu z vás, který o to bude moci soutěžit v mixéru, takže my takhle přesně to Granko. A s tím Grankom. Granko v tom takhle jako necháme pěkně, abyste nepřišli, rozumíte, o nějakou tu pecku. Do toho tam jsou podpisy. Takhle kompletní servis si frčí někomu z vás. Tak jo, my si to jdeme odložit. Peťo, tobě taky moc krát děkujeme. Jdeme do zákulisí. A Maťo, my tě opět posíláme do roboty, že? K sústruhom. Přesně tak. No dobré. A uklidíš si to pak, jo? K tému soustruhu. Potom to pozametáme, jasné. Ještě jenom píseň bude. Asi mi horí tvár zahráme. Tak to jsem si myslel. Pojďme si to dát. Pondělní mixer, Maťo Harych.